Pavol Habera na a jako přes 60. Byli na jaterní druhý den, pole zpět. Z středního východu prvku mají své jméno. Nebo díku. Správně. Zase brzo, na lovu. Je mi 38 let, přijel jsem z Prahy, kde pracuji jako učitel. Tohle je můj tým, z něj se teď postupně všichni postaví proti lovci a pokusí se nahrát na společné konto co nejvíc peněz. Ti, kteří lovci uniknou a zvítězí. Jde do Evropy. Předstoupíte před lovce, budete mít 1 minutu, za každou správnou odpověď máte 5000 korun. Připraven? Připraven. Tak hodně štěstí, vaše minuta startuje teď. Katar a Kuvajt. Stinga. Správně. Ve které zemi nahradilo euro liru už se Itálie. No, to už jsme nestihli. Celkem máme 35 000. Výborně. Dobrý. Teď je nejdůležitější uhájit peníze před lovcem, tak uvidíme, z jakého klubu ten výsledný lovec nakonec bude. Může to být Belladonna, která byla zklamaná, když zjistila, že její oblíbenáte zhlédnout. Já jsem fanatik. A ani nás nezajímá. 2 minuty startují. Děti a prarodiče. Stáváme na místě, co označila lovkyně. Popravdě jsem to nikdy neslyšela, ale říkala jsem si přesně, jako, že to je ten... A z těla si Balaši dávají krk